Pokosová pila je určena zejména pro řezání dřeva. Jde tady o ten kotouč, který je tam stabilně. Máme i kotouč na hliník, ale na to je potřeba se domluvit se mnou na výměnu, takže kontaktovat dříve, než budete potřebovat pracovat, ať se domluvíme a já vám ho vyměním. Zákaz deaktivace bezpečnostního krytu, jedná se tady zase o tento plastový kryt. Funguje tak, že čím níž spustím pilu, tím víc se zvedá kryt a zase opačně. Toto musí fungovat, pokud to nefunguje, nesmíte pilu používat a musíte nám nahlásit závadu, ať ji můžeme napravit. Před řezáním se ujistí, že je obrobek řádně upevněn svěrkou proti posunutí nebo po otáčení, leží stabilně na podpoře a není žádným způsobem spříčen nebo tlačen proti otáčejícímu se pilovému kotouči. To znamená, ujistím se, že nemám nikde žádné nečistoty a podobně, ať obrobek leží opravdu rovně na ploše, ať se nestane to, že ve chvíli, kdy udělám řez, tak díky nějakým nerovnostem vlastně materiál zcvakne kotouč. Pokud je obrobek nějakého nepravidelného tvaru, tak je s upínáním problém. Je potřeba se opravdu ujistit, že se nijak neprotáčí ani neposouvá. Řezat je potřeba s připojeným vysavačem. Vysavač je připojený a sám spíná je tady pod pilou. Řež pouze jeden obrobek najednou. I pokud chceš vlastně řezat spoustu malých obrobků, je potřeba je řezat postupně, nikoli je třeba navrstvit na sebe a řezat najednou. Vždycky pěkně po jednom. Před řezáním se ujistí, že se v blízkosti kotouče nenachází žádné odřezky nebo nečistoty, tady konkrétně v té drážce, protože některé větší třísky se můžou zase v průběhu řezání vzpříčit vůči kotouči a ta pila potom tak vlastně kope zpátky. Před řezáním se ujistí, že průjezd pily neblokuje nic v celé dráze plánovaného řezu. To znamená, chytnu pilu, vytáhnu úplně na maximum, sklopím dolů ještě dříve, než tam dám materiál, ať je opravdu v té nejnižší pozici a zajedu dozadu. Ve chvíli, kdy ani tělo, ani kotouč do ničeho nenarazí, je to v pořádku. Při nastavování různých úhlů už se potom může stát, že vlastně pila by zařezávala do některého z pravítek, ty je potřeba vyndat, zase si to ukážeme v názorné ukázce. Před kontaktem s obrobkem je potřeba, aby kotouč dosáhl plných otáček, je to slyšet, dokud mění zvuk, tak neřežu ve chvíli, kdy už má konstantní zvuk, tak můžu řezat. Řezání provádějí tlakem na pilu skrz obrobek, to znamená přitáhnu k sobě, tam dolů a tlačím. Nikdy ne tahem, tím tlakem jednak je ten kotouč pily na ten tlak stavěný a zároveň přitlaču obrobek k pravítkům a nehrozí potom nějaké vysmeknutí. Zákaz přidržování materiálu v oblasti vyznačené na pile, to znamená, tady jsou dvě rysky a je tam ručička přeškrtnutá blíže, nesmím mít rukou ve chvíli, kdy pracuji s pilou. Nedívej se do laserového paprsku, máme tady laserový paprsek, který značí rovinu řezu. Nekoukejte se do něj, ať si nepoškodíte zrak. A zase po práci je potřeba po sobě uklízet, vysát prach, vyhodit odřezky a vrátit pilu do původního stavu. Teď si ukážeme, jak nastavovat jednotlivé úhly pro řezání. Nejdříve si ukážeme, jak nastavit pokos. Povolím aretační šroub, musím zmáčknout pojistku, protože pořád je pila zaskočená na nule. Zmáčknu pojistku a teďka můžu nastavovat požadovanou hodnotu. Před řezáním je potřeba zase řádně utáhnout, zaaretovat, ať se pila vůbec nehýbe. Další úhel, co můžu nastavovat, je úkos, což je vlastně naklopení tady v tomto směru. Nejdříve je potřeba uvolnit aretační šroub, který se nachází vzadu na pile. Povolím a v tuto chvíli už je pila volná. Dá se naklápět doleva. Pokud potřebuji naklopit úkos doprava, tak musím zmáčknout pojistku a až v tuto chvíli mě vlastně pustí pila doprava. Ve chvíli, kdy ji chci vrátit zase zpátky, tak musím přejet nulu, počkat, než vyskočí pojistka a pak ji můžu vrátit zase zpátky na nulu. S nastaveným úhlem zaaretuju a mám hotovo. Teďka nastává důležitá fáze zjistit, jestli mi náhodou pila nezařezává do některých svých částí. Přitáhnu úplně k sobě, sjedu dolů a teďka zjistím, že mi vlastně pila naráží do pravítka. Pravítko tady vzadu povolím
a vysunu. Pokud bych měla pilu naklopenou na opačnou stranu, tak je potřeba tady to pravé pravítko zvednout, nejde posunout, zase ho tady povolím šroub, zvednu, po práci potom zase vrátím zpátky. Pro práci můžu využít laser, který se zapíná tady. Laser vlastně ukazuje levou stranu kotouče, to znamená materiál, který je na levé straně, zůstává celý, materiál, který je na pravé straně, z toho je odebrána tloušťka kotouče. Pokud ti jde o naprostou přesnost, tak si prostě vyzkouši, jestli ten laser odpovídá tomu, co si představuješ, protože dokonalý určitě není. Po práci prosím vypnout, protože není napájené ze sítě a zbytečně se vybíjí baterka. Další věc, co můžu využít, je aretace posuvu. Ve chvíli, kdy mám nějaké kratší obrobky, tak mě vlastně ten posuv může trošku překážet. V tu chvíli můžu tady vlastně zaaretovat posuv, pila se nikam nehýbe a teďka už jenom vlastně řežu sklápěním. Poslední věc na této straně, co nebudeš potřebovat pro svoji práci, ale může se stát, že to tam někdo omylem zamáčkl před tebou, je tady tato zarážka, ve chvíli, kdy je zamáčknutá, tak pila vlastně nejde sklopit. Takže kdyby se to někdy stalo, tak jenom zkontroluji, jestli je zarážka vytažená. Další věci, které můžou využít, jsou tady tato zarážka. Ta slouží k tomu, ve chvíli, kdy mám nějaký další materiál, tak vlastně ho o ní můžu opřít, ať se nepřeklápí v průběhu práce. A taky je tady stop blok, který ukazuje délku materiálu, který zůstane po řezání, takže vlastně si ho nastavím na požadovanou hodnotu. Tato hodnota vlastně zůstane ve chvíli, kdy uříznu materiál, tak ta délka vlastně odpovídá tomu, co tady mám nastavené. To stejné platí pro pravou stranu řezu. Počítala jsem při umisťování pravítek s tloušťkou kotouče, takže vlastně obě dvě strany by měly odpovídat těm reálným rozměrům. Postup práce je nasledující. Mám nastavené všechny uhly, které potřebuju. Vyzkouším, jestli opravdu můžu projet pilou, aniž by jí cokoliv bránilo. Je to v pořádku. Upnu obrobek. Nezapomenu na brýle. Zaloguju se do FabMena. Teďka přitáhnu pilu úplně k sobě. Zmáčknu pojistku. Zmáčknu spoušť. Počkám, než se pila roztočí do plných otáček, dokud ji mám ještě pořád pěkně krytou. Pak sjedu dolů a pomalým plynulým řezem proříznu celý materiál, pustím spoušť a zvednu pilu.